Týmen, jsi tady? Jo? No? Mluvím na Týmena. Není, že na hajzlu. No, doufám, že jste tady spamovali. Jo. Všechny důvody na světě. Co to je za humus, ty vole? Takže se zase čeká jenom na mě, jo? Jo. To je skvělý. No, jak go byl. Už to Jo, máte ty hraješ ten stažený? tutoriál? Ne, Tak se zahraj. no můžu, už. Proč? Ty jsi to odmít? No, Aha. Já nevím lítat s tou helikoptérou. To ovládání tam je absolutně přijebaný. A tam se lítá z helikoptérou, jo? Hmm. To není špatný. Jo. Okay. Felej. Jo, mně se to nenačte. Aj. Žádnej Resident Sleeper, ale stahuju hru, tak soráč. Vole, to můžu zapnout tanky, no. Ne, nemůžeš. Na chvilku, To je v píči, já jsem koupil. než se to stáhne, prostě. ty budeš stahovat, streamovat a ještě hrát. To Tak bude to nepustíš nějaký video. půl na YouTube? megabajtu, vole, za minutu to bude stahovat. Tak to streameři dělají, že tam pustí zatím nějaký video a ty jsi nul? Jo. Jsi nula, ne? Jo. A little bit. Chtěl ty reakce a dávat to na YouTube, chápeš? Jo, no. Protože všechny zajímá tvůj názor na politické dění v České republice. Tohle mě to napadlo, že bych toho něco pustil, jenomže tohle